Nazdarovky, asi vítáme vás u našeho dalšího videa, ve kterém se podíváme na zcela horkou novinku, která byla představena teprve nedávno v Barceloně na MWC-čku 2017. Ano, je to Huawei P10. A kromě krátké recenzi jsme si pro vás připravili i pro porovnání s jeho předchůdcem s modelem P9. Takže jdeme na to. Vidíme opravdu povedenou krabičku s minimalistickým designem. Tímto zajímavým výklopným otevíráním se dostaneme okamžitě k telefonu. Pod telefonem samozřejmě vanička na telefon, dokumenty, manuály, chybí s nabíjecím kabelem a datovým, a nyní už nový typ USB-C a pecková sluchátka. P10 bude dostupná v několika barvách, nám se dostala tady na stůl v základním černém matném, dá se říci, když někde lesklém barevném provedení. Opravdu můžete vidět, že od předchůdce, jak se ukážeme za chvíli, došlo k výraznému změnu designu. Hrany se zakulatily, dostal telefon výraznější a hlavně silnější hliníkovou slitinu, to znamená, že je v ruce tak trochu robustnější. A zůstala nahoře vlastně čočka, nebo dvě čočky zůstaly s laserovým ostřením a s duálním LED bleskem. Čočky jsou samozřejmě certifikované společnosti Leica, něco si k ním řekneme za chvíli také víc. A jinak na zádech už najdeme jenom nějaké certifikační informace, logo výrobce, po stranách odemykací a zamykací tlačítko, jinak také zesílené, takže jednoduše nahmatatelné a neklouže z něho prst. Zamykací tlačítka hlasitosti up and down, jako nahoru a dolů, no a šuplík tady na SIM kartu. Co je ovšem největší změnou, a to můžete vidět hnedka vepředu, a to tady tuto super parádní čtečku otisku prstu, kterou sice ještě nemáme nastavenou, nicméně má několik zajímavých funkcí. To nejhlavnější je ta, že nahradila softwarová tlačítka, to znamená, že už tady nenajdeme v Androidu vlastně tlačítka na šipku zpět, tlačítko home a nabídku vlastně na multitasking, ale takto jednoduše gesty si otevřeme samotnou nabídku. Tady jsem gestem doleva nebo do strany obecně otevřel vlastně naposledy spuštěné aplikace. Pokud otevřu cokoliv z nastavení, tak se vrátím zpět. Případně dvojitým jsem na home. Porovnání teda s P9, jak se můžeme podívat, se design opravdu změnil o dost. Tady nás zaujmou hlavně rohy, které jsou méně zakulacené, ale na druhou stranu se ten telefon subjektivním dojmem trochu lépe drží a méně klouže z ruky. Nicméně to vyřeší dnes běžný silikonový obal, takže není se z čeho bát. Na druhou stranu zájemce dostane mnohem robustnější, mnohem odolnější hliníkovou slitinu nebo celkově tělo, a to je poznat už na první pohled. Druhou zajímavostí je teda již zmiňovaná čtečka. To je také subjektivní záležitost, někomu rozhodně bude vyhovovat vlastně čtečka vzadu, chytnu telefon a odemykám okamžitě, případně šla použít v některých aplikacích jako touchpad. Tady už to samozřejmě v P10 nejde, protože je vepředu. Takže základem je Android 7 Nougat, který je postavený na nadstavbě Huawei MIUI 5.1. MIUI můžete znát takřka ze všech telefonů Huawei. Opět ani zde v P10 nechybí jeho optimalizace v takové podobě, že systém analyzuje využití zařízení a jeho cílem je nabídnout automatické aplikace tak, které si myslí, že oceníte v daném okamžiku, a tím se šetří výkon i nějaké zpomalování zařízení v reálném čase. Jinak co se týče vzhledu, tak tady se taky nic nezměnilo. Můžeme vidět základní styl domovské obrazovky, kde se pohybujeme do stran, avšak máme tady položku aplikace, kde přehledně podle abecedy vidíme všechny aplikace nainstalované v telefonu. Je tady i pár předinstalovaných aplikací, jako ve všech ostatních Huawei, jako TripAdvisor, To-Do List a podobně.
Google aplikace nebo Google balíček, takže samozřejmě taky nechybí, to znamená, že s telefonem můžete okamžitě pracovat již po zapnutí. No a potom standardní Huaweiácké nastavení jako správce telefonu, kde můžete zařízení optimalizovat výdrž baterie, spravovat oprávnění, vyčistit mezipaměť a podobně. Když se podíváme například do nastavení, tak můžeme vidět také velice jednoduchý a přehledný design. Můžeme si nastavovat styl domovské obrazovky, zdali jednoduchý, nebo tady ten šuplík, kterým jsme ukazovali teď. Můžeme nastavit v podstatě úplně všechno, dokonce i navigační tlačítko a nechybí ani možnost zapnout si virtuální navigační lištu. Pokud byste si na tlačítko nezvykli, ale věřte tomu, že je tak intuitivní, že si na něj prostě zvyknete určitě. Nechybí nastavení otisku, jako vždycky. A například zajímavá funkce zdvojení aplikace, kdy můžete používat více účtů zároveň. Zde se můžeme vlastně přesvědčit o tom, že verze MIUI je nejnovější, 5.1 verze systému Android 7 a opravdu v ruce držíme telefon Huawei P10. Už loňská P9 svým fotoaparátem příjemně překvapila, nicméně P10 posouvá hranici ještě o něco víc. Dočkala se řady softwarových i hardwarových vylepšení, tak se na ně pojďme podívat. Takže zde můžeme vidět prostředí fotoaparátu, několik základních nastavení, například tady filtry, případně barvy, kromě standardních si můžeme nastavit i živější nebo opravdu jemné. Vy to teď úplně na kameře asi neuvidíte, ale ty výsledky jsou rozhodně znát. Potom zajímavý režim portrétu, ale ještě možná zajímavější režim, minimální clony, kde si můžu zaostřit na konkrétní bod, vyfotit si ho a poté vlastně měnit v postprocesu vlastně clonu a taky bod, kde by se mělo zaostřit. Podtažením takto tady můžeme vidět režimy. To znamená černobílý, video, HDR, panorama, noční záběry, malování světlem, časozběrný režim, zpomalené a tak dále a tak dále. Případně tady je nastavený fotoaparátu, vidíte, že maximum rozlišení barevného je 12 megapixelů, jakmile to přepnu do černobílého režimu, tak se nacházím v super 20 megapixlech. A nádhera, když něco vyfotím, tak vidíte, že fotografie je naprosto detailní. A černobílé fotky jsou opravdu skvělé. Co se týče samotného hardwaru, ten zaujíme už zvenčí tady tímto displejem, který je o 0,1 palce menší než na porovnávané P9, má jenom 5,1 palce, nicméně dosahuje mnohem lepších pozorovacích jednak uhlů, mnohem lepší svítivosti a barevné podání je prostě neskutečně skvělé. Nám to tady může na obraze zkreslovat lehce tady ta krycí folie, kterou jsme ovšem schválně nesundali, protože jeden z těchto telefonů, teda konkrétně tento telefon P10, poputuje do naší facebookové soutěže, to znamená, pokud se chcete zúčastnit, tak rozhodně sledujte náš korporátní profil OK.cz a budete mít šanci se zapojit do zajímavé soutěže a právě tento kousek si odnést. No a co se týče hrubého výkonu, který je uvnitř, tedy pod kapotou, tak na tom je P10 snad ještě lépe, protože hrubý výkon v podstatě je stejný jako v zařízení Mate 9, který opravdu síla a jsou hodně slušný. Procesor vlastního výroby, takže Huawei Kirin 960, 8 jádro nabušené ve spojení se 4 GB operační paměti RAM. To znamená, že opravdu konečně první Huawei, teda po Mateovi 9, který lze doporučit i na hry. Paměť RAM poskytuje opravdu dostatek místa i na multitasking, takže nemusíte se bát spouštět několik aplikací za raz. A samozřejmě veškeré oblíbené aplikace typu Facebook, Messenger, Snapchat a tak dále budou fungovat na zařízení naprosto bez problému. Jak můžete vidět, máme k dispozici 64 GB verzi, stále je tam dostatek místa na fotografie, na videa, na hry, na cokoliv. Nicméně chip Kirin 960 je natolik výkonný, že dovoluje telefonu natáčet videa až v rozlišení 4K. To znamená, není problém
natáčet v mnohem vyšším rozlišení, než je rozlišení displeje a pustit si to například na monitoru nebo doma na televizi ve vysokém a jemném rozlišení. Jinak ve stavě na baterie se samozřejmě díky unibody konstrukci nedá uživatelsky vyměnit, nicméně to se nedala už ani v modelu P9. Každopádně nabízí asi o 200 mA víc, tedy 3200 mA. A vzhledem k tomu, že je v ní silnější procesor, tak vydrží v podstatě úplně stejně jako tady tento telefon. Tedy například v testech na GSM Areně průměrná výdrž pohotovostní byla kolem 75 hodin. Nicméně nechybí ani úsporný režim, případně ultraúsporný režim, kde můžete vidět například, nám tady napovídá samotný systém, že v ultraúsporném režimu při 39% protáhneme v podstatě až 6x výdrž z 10 hodin na nějakých 60. To znamená, pokud jste měli Huawei P9, tak rozhodně se nemusíte bát přechodu, baterie bude držet vlastně úplně stejně. Takže jak jste mohli vidět v našem krátkém shrnutí, Huawei P10 toho nabízí opravdu mnohem více než jen pouhou evoluci a proto si myslíme, že ať již uvažujete o jeho pořízení jako majitel konkurenčního telefonu nebo jako majitel již zmiňovaného modelu P9, to hodně byste neměli váhat a nebudete litovat. Telefon je momentálně v předobjednávce, můžete ho předobjednat na našem e-shopu www.ok.cz. Případně ostrý start prodeje začíná 31. března 2017 a samozřejmě bude dostupný na veškerých našich prodejnách.